Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady budu představovat nejlepší tipy na vánoční dárky pro chlapy. A tenhle ten nápad vymyslela Eliška, takže děkuju za inspiraci. Na video. Já jsem si říkala, že takovýhle video by bylo skvělý pro nás holky, protože často máme problém vymyslet dárky pro chlapy. A ještě jedna věc, kdo dokouká do konce. Většinu z těch dárků, který budu prezentovat, dám do soutěže a připravil jsem pro vás 3 obří balíky vánočních dárků pro chlapy. Rozhodl jsem se kvůli tomu, že Vánoce jsou často jako spojený i se stresem, kvůli tomu, že se musí ty dárky schánět, kupovat, teď ještě do toho korona. Takže jsem oslovil jednotlivý dodavatele těch dárků, jestli nechtějí dát něco do soutěže. Bum, a většina řekla, že jo. Takže mám radost, ale to vám řeknu na konci tohohle videa. Jinak ty balíky jsou úplně dokonalý a určitě budete šťastní, když to vyhrajete a usnadní vám to celý Vánoce. Většinou se jedná o dárky, který jsem buď sám dostal, nebo si je sám letos přeju, nebo se mi prostě dlouhodobě líbí. Jdeme na to! Jednotlivý dárky vám budu prezentovat podle ceny, takže začnu od nejlevnějších po nejdražší. A první tip na dárek je dárek, který je zadarmo. Na tenhle ten dárek mě přivedla Eliška, když byli malí, ještě se ségrou, tak vždycky pro tátu dělali takový knížky s poukazama a v těch poukazech byly jednotlivý úkoly, které pak plnili vůči rodičům. Takže tam bylo třeba škrábání na zádech, masáž, úklid, venčení psa, udělání večeře a tak. Mně to přijde docela vtipný, je to jednoduchý, myslím si, že každý rodiče to potěší. Tohle je legendární nožík rybička, takhle normálně se otevře a dá se používat. Je to úplně levný, ale podle mě to každému udělá radost. Je třeba plácnu dědovi, protože to prostě zná. Připomenu mu to dětství. Další tip na dárek je kniha. Mám jich tady víc. Já třeba osobně rád čtu Baťu, protože ho prostě hrozně uznávám jako super podnikatele. I když je to vlastně už minulý století, tak mi ty jeho myšlenky pořád přijdou hodně inspirativní. Takže třeba tuhle tu knihu, což je zrovna Tomáš Baťa zblízka, tu mám celou přečtenou, hrozně se mi líbila, doporučuji. Tuhle tu knihu jsem dostal od našeho obchodního partnera, je to geniální podnikatel Tomáš Baťa, na tu se chystám. A pro vás jsem vyjednal ve spolupráci s e-shopem Megaknihy Tomáš Baťa s úsměvem. Takže tenhle ten dárek bude součástí toho soutěžního balíku. Pokud vaši chlapi nejsou nějaký podnikatelé nebo vizionáři, nebo by je to prostě nebavilo, tak tady mám ještě takovou trošku jako politickou četbu, jmenuje se to Boss Babiš. Nechci tady zabíhat do nějakých politických debat, ale pokud jste fanoušci Babiše, tak se vám ta kniha asi moc líbit nebude. Pokud ne, tak se vám ta kniha bude líbit. Je to, autorem je Jaroslav Kmenta, nezávislý novinář. Dalším typem na dárek je pivo. Konkrétně se jedná o dárkovou sadu z pivovaru Hostivar. Je to současně náš klient, pro který pracujeme v reklamce, jim spravujeme digitální marketing, takže je to moje srdcová záležitost. Jsou tady 2 čtrnáctky, 2 patnáctky. Už jsem měl tu čest ochutnat ty pivka, takže doporučuji. Ostatně jakýkoliv alkohol podle mě je taky dobrý dárek, takže i třeba nějaký whisky, šampaňský a tedy. Tak mám 3 tyhle ty sady do soutěže, můžete vyhrát a ochutnat zadarmo. Pak tady pro vás mám voucher do barberu. Já osobně chodím děsně rád, nechám si vždycky dělat vlasy i fousy, ideálně jednou za 2, 3, 4 týdny. Teď jsem v barberu nebyl 2 měsíce, protože je všechno kvůli koroně zavřený, ale to se nedá nic dělat. Každopádně já chodím na střih do JJ Barber, ten se nachází ve Vršovicích, kousek od mý práce, takže pro mě je to fajn, že tam v podstatě přeběhnu, jsem tam za 3 minuty. Jsou tam hrozně milí majitelé, oba dva znám osobně, a tak jsem se s nima domluvil, že kdyby chtěli, že můžou dát vouchery do soutěže, a oni řekli, že jo. Takže pro vás mám 3 vouchery na klasický střih. A pokud jste mimo pražský, tak nezoufejte, platnost voucheru je do 1. března. Tak, pak tady pro vás mám Nivea kosmetický dárkový balíčky. Pokud sledujete Elišku, moji manželku, tak víte, že spolupracuje s Niveou, takže jsme s Niveou vyjednali, že nám dají takovýhle 2 krásné balíčky. Jsou tam různý deodoranty, mejdla, krémy a tak. Já tu Niveu právě taky rád používám. Tyhle ty 2 balíčky jdou taky do soutěže. Další tip na dárek jsou deskové hry.
Ty jsme v podstatě s Eliškou začali pařit poslední rok, dřív jsme na to nikdy nebyli, žádný člověče nezlob se a tohle nás nebavilo, ale jednou jsme objevili, když jsme byli na šiše, hru Česko, je to od společnosti Alby, tohle je v podstatě nová varianta, my nejvíc paříme Česko, ale teďka přecházíme na to Znáte Česko, je to hodně obdobný, ale tohle je ještě vylepšený, že se tam můžou různě sázet peníze a tak. A společnost Alby mi dala 3 tyhle deskové hry do soutěže, takže se na ně můžete těšit. Dalším super dárkem jsou společné vzpomínky a ty můžete zhmotnit v takovýchhle super fotoknihách. Tady mám už několik, co jsem dostal já od Elišky, mám to hrozně rád, občas si to projdu, je to fajn. Jsou ze společnosti Empik Photo, který zároveň dělají tyhle ty fotoknihy, dělají kalendáře, dělají hrnečky. Děkuju Empik Photo, který mi dali 3 poukazy na 500 korun, takže si tam 3 lidi, kteří to vyhrajou, budou moci udělat svoji fotoknihu. Pro ty, co nevyhráli, je tam nastavená sleva. Stačí, když zadáte MR Fronek a automaticky se vám to sníží o 20%. Roční předplatný časopisu. Já třeba osobně rád čtu Playboy, takže jsem pro vás dojednal, že 2 z vás dostanou roční předplatný zadarmo. Hurá! Kdo nejste časopis Playboy, ale jak to snad všichni znáte, tak objevují se tam takový odvážnější fotky holek, ale zároveň je to i hodně lifestyleový čtení pro chlapy, takže různý biznesy, auta, podnikání, startupy. Prostě doporučuji tenhle ten časopis, vychází měsíčně, já to mám rád. Tady mám připravený dárky pro pravý gentlemany, proto si je můžete koupit z gentlemanstore.cz. První tip, co mám pro vás, je chytrá klíčenka, kterou sám používám. Je to v podstatě takovýhle kožený pásek, kde je osička, na kterou si nandáte klíče. Takže vždycky, když používáte jakýkoliv klíč, tak se ho vyndáte, ale do kapsy je to pak taková malinká věcička. Je to děsně fajn, mně se to líbí. Já mám světle hnědej, protože mám světle hnědou peněženku, mám rád světle hnědý pásky. Ale od Gentleman Store jsem ještě dostal další 3 klíčenky. Jsou v takovýchhle pěkných krabičkách. A ty budou zároveň v té soutěži. Další věc z Gentleman Store, která je superová, jsou tyhle dárkové sady na úpravu vousů. Je tam vždycky olejček a balzám na vousy. Osobně to používám, protože ty vousy jsou takový jako suchý a když se do toho dá ten balzám a olejček, tak jsou jako trošku masnější, ale krásně navoněný. Mají super takový příchutě nebo vůně. Tohle je třeba, co používám já, je cedrový dřevo. Ale co mám ještě do soutěže, tak je tam vanilka, je tam skořice a třetí je to cedrový dřevo, stejný jako mám já. A tyhle ty 3 krabice jdou taky do soutěže. Pro ty, co by nevyhráli, jsem vyjednal slevový kód ve výši 10%, stačí do vaší objednávky zadat mrfronek 10, slevový kód platí do 18.12., takže určitě stihnete nakoupit, takže si můžete koupit i ty dárkový sady na vousy, mají tam i třeba takový větší, že tam je ještě víc těch artiklů, ale to záleží, kolik do toho chcete dát, anebo tyhle z ty chytrý klíčenky. Lego, to není jenom záležitost pro děti, ale zároveň i pro dospělí. Já třeba mám rád všechny ty stavebnice, které se týkají Star Wars, takže třeba loď Millennium Falcon nebo Hvězda smrti. Tady pro ukázku, co třeba mám, to jsem dostal zrovna loni, je takovýhle super pandulák Darth Vader, který mám na klíčích od auta. Voňavka, to už je takový tradiční dárek. Já to mám třeba hrozně rád, protože různě střídám ty vůně. Abych vám dal konkrétní tipy, čím se třeba voním já. Asi úplně nejlepší, kterou jako mám ze všech nejradši, je Armani Aqua Di Gio. Pak je ještě fajn tato Versace Man. Ta je taky superová. A třetí sportovní, kterou používám, tu jsem vlastně dostal od mého nejlepšího kámoše, je Givenchy Gentleman. A pokud ten potenciální obdarovaný má radši spíš takový sladší, těžší vůně, tak občas ještě používám tuhle tu Dolce Gabbana. Ta je hodně taková jako medovo, cedrový dřevo a tak. Je prostě taková sladká, hodně výrazná, ale je to třeba fajn vůně, když já nevím, jdete někam do klubu nebo někam, kde prostě chcete trochu víc vyniknout, tak doporučuji tuhle tu. Sportovní boty. Já třeba osobně hodně preferuju Nike, tyhle ty boty stojí okolo 1400, už jsem si koupil 3, vydrží vždycky maximálně 1 sezónu, ale jsou hrozně lehoučký, prodyšný, jsou fajn. Dokonce jsem dal tip babi s dědou a ty si je koupili taky na prochajdy a jsou v nich hrozně spokojen, protože je tam prostě odpružená podrážka, jsou lehoučký. Pak tady mám ještě tyhle,
Ty mám taky rád. Jak vidíte, mám rád šedý boty. Osobně chodím nejradši nakupovat boty do obchodního centra Chodov, kde je oficiální Nike Store. Jsou tam hrozně milí prodavači, kteří vám vždycky pomůžou, většinou mají všechno skladem, nebo když tak se to dá doobjednat. A s nima jsem právě vyjednal jeden pár bot Nike do soutěže. Takže jakmile otevřou, pokud vyhrajete, můžete si jít vyzvednout. Kdo nevyhrál, jděte se mrknout aspoň do krámu, co tam zrovna mají. Určitě budou i nějaký předvánoční slevy. Další tip na dárek je krabičková dieta od zdravého stravování. To vypadá přibližně takhle. Já vlastně od nich tu krabičkovou dietu už odebírám rok, takže za ně můžu dát ruku do ohně, že to jídlo je úplně bombový. Opravdu mi chutná 99% jídel. Můžete si tam nastavit i vlastní výjimky, když vám něco nechutná, takže u mě je to třeba červená řepa a kozí sýr, takže jakmile tam má být něco z toho, tak oni mi to nahradí, buď jiným sýrem nebo jinou zeleninou a tak. Když se rozhodnete pro tu krabičkovou dietu, tak si vyberete program, mají jich tam asi 8, mají pro kojící matky, ale i prostě pro sportovce nízkosacharidový a tak. Já mám program pro zdraví, protože to je takový jako nejchutnější jídlo, ale zároveň je to zdraví. Každý den dostanete 5 krabiček, snídani, svačinu, oběd, svačinu a večeři. A co mi na tom hrozně vyhovuje, je, že vždycky minimálně jedno jídlo denně je sladký. Takže není to nějaká strašně přísná dieta, že byste prostě hladověli a nevěděli, co byste sežrali. Naopak, jedno jídlo je sladký, takže na to se vždycky těším. A co je super, můžete si zajít k té nutriční poradkyni a ta vám přímo podle vaší hmotnosti a složení vašeho těla řekne, jak velký kalorický příjem byste měli mít. A u mě je to třeba, že mám to pro zdravý stravování a mám těch 8000 kilojoulů. A z čeho mám fakt radost? Mám pro vás do soutěže 2 balíčky na 14 dní s tímhletím jídlem od zdravého stravování. A ti z vás, co nevyhrajou a chtěli by to třeba někomu koupit jako dárek, tak pro ně mám vlastně už dlouhodobě platící kód MRFRONEK10 pro první objednávku ve výši 10% a MRFRONEK5 ve výši 5% na každou další objednávku. Já třeba osobně už jsem se zdravým stravováním zhubnul, nevím, 5, 6, 7 kilo, to se pohybuje tak různě, ale hlavně se mi změnila prostě ta skladba toho těla, že jsem postupně jako začal nahrazovat třeba tuk svalama a tak. Furt to není jakoby tam, kde bych vložně chtěl bejt, to jsem zvědavý, co bude na Vánoce, ale vyhovuje mi to dlouhodobě. Nemusíte se starat o jídlo, každý den vám přivezou takovýhle balíček, druhý den si to vezmu do práce a tam to jenom jím. Nemusím řešit, jestli jdu někam na oběd, jestli něco musím uvařit, umejt, prostě vemu krabičku, ohřeju v mikrovlnce s ním, vyhodím do plastu a je to hotový. Tip na oblečení, se kterým neuděláte chybu, je třeba košile na míru. Za mě to doporučuji, já tady mám zrovna jednu hotovou. Tadle je od značky Le Premier. Funguje to tak, že dostanete dárkový kupon, s tím tam přijdete, oni vás přeměřej, vyberete si, jaký chcete materiál, jestli chcete légu takovou nebo makovou, jestli chcete bílý nebo černý knoflíčky. Já třeba osobně jsem si tam ještě nechal udělat monogram, nevím, jestli to bude vidět. Tady myslím, že to bude vidět, jakž tak. Tady. Nechal jsem si tam udělat monogram. A super je, že pak vám je ta košile prostě perfekt, nemusíte někam chodit a naskušovat věc, která by vám třeba buď byla krátká, nebo škrtila na krku, tady si to všechno nastavíte a je to na vás jako ušitý, takže když potom nějak nezměníte radikálně hmotnost, tak vám to vydrží dlouhodobě. Za mě super tip. Tak kdo mě sleduje, ví, že mám rád český výrobky a jedním z nich jsou tyhle ty repasované hodinky Prim. Jsou od značky Prostě Prim, když si dáte prostě Prim.cz, tak tam najdete. Tyhle jsou konkrétně, myslím, z roku nějak 1980, nebo tak nějak. Tady vám ukážu detaily, jestli ho to chytne. Moc ho to nebere, to nevadí, ale jsou moc hezký. Já už jsem kupoval dvoje, jedny jsem si kupoval takhle pro sebe a jedny jsme kupovali tátovi k narozeninám a vlastně je s nima spokojený. Co je na nich super, že vlastně ten pán, který má tu firmu prostě Prim, tak skupuje starý Primky, pak je vlastně celý otevře, dá tam úplně nový jako součástky, je to furt ten starý Prim strojek, ale dá tam ty nový vozuben kolečka, všechny ty poloosičky, aby to prostě fungovalo dobře, novou baterku, vymění sklíčku, aby bylo úplně nový, neodřený a ty hodinky prostě držej perfekt, takže doporučuji, je to originální dárek. V poslední době nás Eliškou chytla hodně yoga, takže jsme se hned vybavili, koupili jsme si krásný jogový podložky s takovýhlema yoga vzorama. A zároveň i tyhle ty cihličky, protože já jsem extrémně zkrácený, takže abych jako se aspoň dostal jako na dohled těm cvikům,
kam se mám dostat, tak potřebuju tyhle ty pomůcky. Tohle to je zrovna podložka značky Yogis. Je taková fajn, neklouže, měkká, zkoušela si Eliška a taky vyhovovala. A zároveň na těchto těch podložkách je podle mě fajn, že to nemusí být určený jenom pro nějaký jogíny, ale zároveň si na to můžete zacvičit jakýkoliv prostě posilování břicha nebo i třeba hýty a tyhle ty jakoby vysokofrekvenční cviky. Tenhle dárek bych nikdy neřekl, že z něj budu mít radost, ale opravdu mě těší pokaždý, když ho použiju. A to je vlastně sada nářadí. Koupil jsem ji z Lidlu. Je to za docela dobrou cenu. Tahle ta moje konkrétně obsahuje akuvrtačku, takovouhle pěknou. Ještě s druhou baterkou, když vám jedna dojde. Ta akuvrtačka je dobrá na šroubování, ale zároveň to jde překlapnout i na vrtání. Zkoušel jsem s tím vrtat do itongu nebo do cihel a docela se to dalo, ale do železobetonu už ne, to jsem si musel půjčit pořádnou. Má ještě nahoře právě všechno tohle příslušenství. Bezdrátový sluchátka, další parádní věc, tyhle jsem třeba zrovna dal já Elišce. Tohle jsou teda AirPody na Apple. Hrozně rád je používám, když třeba něco vařím v kuchyni nebo něco dělám a potřebuji mít volné ruce, tak je to prostě super, můžete si cokoliv pustit do uší a nemusíte řešit žádný dráty, nic, nebo když nesu gábinku, tak mě prostě za nic nemůže tahat. Tady mám ještě alternativu k AirPodům a to jsou tyhle ty sluchátka od Bang & Olufsen. Tohle je zrovna jako nepodařený dárek, který jsem někomu dal a úplně to nesedlo, takže jsme to pak museli prohodit za něco jiného, ale ty sluchátka mi zůstaly. Takže jsem se rozhodl, že je dám prostě do té soutěže. Bang & Olufsen je super firma, je tam i takový černý obal na ně. Myslím si, že někomu z vás můžou prostě určitě udělat radost, anebo je naopak dáte nějakému chlapovi ve vašem okolí. A teď se dostáváme už do takové sekce opravdu těch dražších dárků. Jedná se spíš o elektroniku. První tip, co mám, je dron. My jsme si koupili do práce DJI Mavic Pro. Můžu ho fakt doporučit, je to takovej jednoduchý dron na ovládání, stačí si stáhnout aplikaci, ovládáte to přes mobil a je to fakt jednoduchý. Ten dron prostě drží na místě, kam vylítne a v podstatě, když vy byste ho nanavigovali, že má letět do nějakého baráku, tak on vás nenechá prostě do toho baráku naletět, protože tam má senzory, takže se mu vyhne. Takže pokud zvažujete někomu koupit dron, doporučuji značku DJI, mám ji ozkoušenou, je super. Bezdrátový projektor BenQ. Tuhle tu super věcičku dostala Eliška v rámci spolupráce, natočila i o tom video a mně se to tak strašně líbilo, že jsem se prostě rozhodl vám to dát jako tip, jako vánoční dárek. Co to vlastně je? Tahle ta krabička má svoji baterii, takže když to nabijete, tak to 3-4 hodiny vlastně přehrává obraz. Zároveň to má integrovaný reprák, který je dost slušný, takže když si chci kdekoliv přehrávat nějaký můj oblíbený film, tak mi stačí jenom tahle ta krabička, postavím, zapnu ji a přehrávám. Pokud by vás zajímal vyloženě tenhle ten tip, tak je to BenQ GV1. Výhoda docela je, že to má takovouhle stavitelnou hlavu, kam to vlastně vysílá. Postavíte to, kam je potřeba, hraje to nahoru dolů a zároveň to má ještě takový jako automatický ladění, takže když to dělá ty lichoběžníky, tak to samo překlikne a je to vlastně hranatý. A vy si to pak doladíte jenom tímhle s tím kolečkem, aby ten obraz byl ostrý. Nezabere to vlastně nic, váží to asi 2 kila, ale kdekoliv, kamkoliv jedete, nebo i třeba ve vaně si můžete něco přehrávat, v kuchyni, když vaříte, cokoliv. Je fajn věc, doporučuji. A poslední megadárek, který doporučuji, je koloběžka Xiaomi. Tu jsem já loni dostal od Elišky, hrozně rád ji používám. Má to relativně slušný dojezd, dobíjíte to je elektřinou, takže to je takový jako zelený prostředek. Já to buď třeba vozím v autě, je to úplně skvělý na takový ten poslední kilometr, jo? Takže když třeba někam jedu, tak si to mám klidně v kufru, zaparkuju, kde je prostě zrovna je volno a pak se tam dopravím prostě za 2 minutky. A nebo ji mám ještě teďka poslední dobou v práci, kde ji třeba půjčuju i bráchovi a když jedeme, já nevím, koupit nějakou sváču nebo pro kafičko nebo prostě k řezníkovi nakoupit na víkend, tak jdeme na ty koloběžce, jste všude za minutu, jde to takhle krásně složit, takže si ji vezmete sebou, nikdo vám ji neukradne a je to úplná bomba. Má to světlo vepředu, vzadu, takže je to bezpečný a fakt doporučuji. Takže tohle byly všechny tipy na dárky ode mě. Děkuju všem, kdo to dokoukal až sem.
Jenom závěrem chci říct, že si nemyslím, že Vánoce by byly o tom dávat nějaký drahý materiální dárky. Myslím si, že je to o tom se pořádně zamyslet, co komu udělá radost, a třeba někomu udělá opravdu radost dárek, který je zadarmo, nebo když mu něco vyrobíte nebo seženete, co dlouho sám chce a jenom si to nechtěl koupit, nebo třeba to nemohl koupit a vy vymyslíte způsob, jak to koupit z druhé ruky nebo tak. Zároveň si myslím, že Vánoce jsou ten správný čas, kdyby se mělo i pomáhat lidem, takže jestli máte nějaký charitativní choutky, tak teď je ten správný čas, kdy to udělat. Takže držím vám všem palce, abyste sehnali vánoční dárky i v této covidové době pro ty vaše nejbližší, abyste je potěšili a zároveň abyste i dostali hezký dárky pro vás. A teď vám dám info k té soutěži. Takže těch dárků je opravdu hodně. Všechny jsem je vlastně vyjmenoval v průběhu, všechny jsou i vypsané tady dole v popisku pod videem. A rozhodl jsem se, že udělám 3 balíky těch dárků. Jsou to 3 velký balíky, takže fakt kdo vyhraje, tak podle mě má vyřešen buď všechny dárky pro všechny chlapy ve svém okolí, anebo může dát spoustu dárků jednomu chlapovi ve svém okolí. Princip soutěže vypíšu pod video, každopádně 2 balíky můžete vyhrát na Instagramu, 1 balík můžete vyhrát tady na YouTube, můžete soutěžit na obou platformách zároveň a je to úplně jednoduchý, tady na YouTube stačí dát do komentáře dárek, který se vám líbil nejvíc z těch, co jsem uvedl, a sdílejte tohleto video, sdílejte ho třeba na Instagramu nebo na Facebooku, kdekoliv, a označte můj profil, abych viděl, že jste to nazdíleli. Zároveň musíte odebírat můj kanál. Takže držím všem palce. Děkuju, že jste dokoukali až sem, dejte mi odběr a mějte se pěkně, čau.